Tak krásný den, já vás vítám u mého nového vlogu. A na tenhle vlog jsme se těšili strašně dlouho, protože bude totálně speciální. A my jsme teď přijeli na dům, protože jdeme malovat druhou vrstvu barvy v kuchyni. Tenhle vlog bude speciální hlavně kvůli tomu, že nám budou dělat za 3 dny už kuchyň. Já nechápu, že tady na tom místě, kde teď stojíme, bude prostě za 3 dny už kuchyň a všechno zabudovaný, deska a všechno prostě. A je to úplně mega hustý. No a my jdeme teda teď dělat druhou vrstvu, malovat tady v kuchyni a... Dneska už nebudu malovat v šatičkách, jak včera. Tak hotovo, druhá vrstva je udělaná, namalovaná. úplně všude. A my máme pro dnešek hotovo a už nás čeká jenom 3. vrstva a jedeme pro koblinku a jedeme domů. Tak Mára se tady umývá, tak doufám, že mě slyšíte. Já už jsem vám chtěla jenom ukázat, jaký nádherný melon jsme si koupili v Bile a je naprosto výborný a úplně se na něj strašně těším. A protože poslední 2 dny jsme se strašně předspávali, tak to je naše dnešní večeře. Já popravdě vůbec nemám hlad, takže máme tady meloun a já tady mám zase tady ten refit jablkovo-řepovo-mrkvovej, který kupuju taky v Bile a je naprosto výborný, takže dobrou noc a uvidíme se zítra. Dneska je teda pondělí 15. června. Jo, 15. června. A já teda jsem teď přijela z snídaně s Anetkou. Zase opět. Potom jsem byla teda na nechtech, který mám nový. Naprosto nádherný. Zase vám je ukážu. Mimochodem, omlouvám se za tu kupu prádla a oblečení za mnou, ale už mi to tady 2 dny leží a nejsem schopná to pořád poskládat. Protože je prostě bordeláška. Takže mám nový nechty zase od Lucky, ke které chodím poslední asi 3-4 měsíce a jsem naprosto spokojená, protože ty nechty jsou pokaždé krásný, precizní a úplně dokonalý. No a teď jsem neodolala teda a tentokrát jsem si dala takovou hodně výraznou oranžovou. Já mám pocit, že ta kamera to zachytí jako úplně jinou barvu, jak to tak vidím. Ale ve skutečnosti je to teda taková tmavší meruňková oranžová a jsem zaostřena. A je naprosto nádherná a úplně se cítím taková opálenější s těma nechtama a rozzářenější, takže z toho mám velkou radost. A dneska máme teda v plánu 2 věci. Jedna je ta, že potřebujeme namalovat další část v domě, takže budeme zase malovat. Tenhle vlog bude plný malování. A potom mám teda s Anetkou domluvený, že půjdeme ještě do posilovny po strašně dlouhé době, takže se těším. A ještě nejsem úplně jistá, jestli půjdu, ale docela se těším a už to cítím, že jako potřebuju docela jít do posilovny, takže večer nejspíš půjdu si zacvičit do Nutrendu zase a jo. Teď jdu dělat nějakou práci na notebooku a pak se vám teda ozvu. Koukejte na tu barvičku, to je úplně krásný. Boží.
Tak, já si tady teď připravuju teda oběd a dělám si takovou smetanovou omáčku z krémové lučiny. Tam trošku slaninky, čerstvý baby špenát, trošičku smetany, ještě tam teda přidám trošku tady toho česneku, sůl, pepř. A k tomu se mi tady teda vaří takový ravioli, jestli to říkám správně, myslím, že to jsou ravioli, který jsou z Lidlu a je v nich taková houbová náplň, takže jsem zvědavá, jak budou chutnat. A já už mám šílený hlad teda. Tak, my jsme přijeli teď na dům a je za 5 minut 5 hodin a dneska teda nejspíš malovat nakonec nebudem. Testujem tady takovou barvu nebo lak na cihly, který se musí zatřít, protože by z nich šel prach potom, takže se musí tak jako zapenetrovat, říkám to správně? Ano. Takže Mara je tady teď natírá a zkoušíme to, testujem. A pak budeme ještě testovat barvu na dřevo, tady na tyhle trámy nad náma, který chcem taky natírat nějakým lakem nebo nějakou barvou, takže to chcem potom testovat a to je dnešní plán. Tady tuhle část Mara testoval už včera jakousi penetrací a teď to zkouším zase čímsi jiným, jak to bude vypadat. Olejem. Mně tohle právě se nelíbí docela. Ono to na té kameře moc nejde vidět, ale ve skutečnosti je to takový jako rozmázlý hodně. Takže uvidíme, co udělá tady tohle, ten lak, olej. Takže tak. Gabon, jo? Gabon. Gabon. To je odstín nebo jméno? Jméno to je barvy. Aha. A odstín je to jaký? Gabon. Maru, ne. Gabon. Víš, jak to myslím? No, značka je no, Sokrates. No takže to odstín. No, tak na to se tě ptám. Čeká mi. Je, to je hezký. Je, to je fakt jak linka naše, že? Úplně barva. O, jak z toho vylezla ta struktura. Tak to je krásný, jak z toho vylezla ta struktura té barvy. To je dřeva. Dřeva. A co jako? Ježiš, to je krásný, to se strefil přesně do barvy, jako máme linku. Tak ještě to neuschlo. No tak já vím, ale i tak. A na té kameře to vypadá tak jinak. Boží, ta struktura, jak z toho vylezla, tak to je krásný. To jsem nečekala, že to až tak jako z toho bude razit. Já jsem z toho strašně nadšená. To je strašně krásný. Kolikrát jsem to už řekla na poslední minutu. A co jsi říkal? Je to ta barva, já myslím, že to úplně přesně jak brlinka. To je krásný. Jak to, chápeš to? Jak to, že z toho tak ta struktura vylezla? Tak já jsem si zase udělala hovno na hlavě, ale Maru, taťka s Marou teď sekají. Já jsem zametala trávu smetákem, smetávala. A Maruv brácha nám tady teď dělal vlastně na kachličkách. Už jsem si vzpomněla, dělal nám spáru mezi těma dlaždícema. A dělal to jenom teda v kuchyňské tady části, kde teď stojím, protože prej zbytek těch dlaždíc ještě trošku musí uschnout, protože pod tím schne vlastně to, co tam bylo vylitý. Tak a vybrali jsme teda takovou šedou spáru, ona je teď ještě mokrá, takže je hodně tmavá, bude teda daleko světlejší, bude to fakt taková nějaká šeda. A pak ty dlaždice by měly tak celý jako splynout, že se to tak dá všechno prostě dohromady. Nebudou tam tak moc vidět ty spáry. Dívejte, jak se mi dneska hodí krásně ty nehty k sukni. Vypadá to úplně krásně. Akorát jsou teda brutálně dlouhý, ale proč ne? Tak já jsem vám v rychlosti ještě chtěla ukázat můj dnešní outfit, takový roztomiloučkej úplně. Mám teda tady tuhle halenku, která je z About You, je hodně dlouhá, takže ji mám zastrkanou v té sukni. A sukni mám z minulého léta ze Zafolu a je taková roztomiloučka, taková lehoučka hodně. A to je můj dnešní
letní, jarní outfit. Krásný den, dneska je teda úterý a my jsme zase na domě. Už jsme tady s Marou natřeli třetí vrstvu, teda v kuchyni, barvy. A máme tady naši chudinku koblinku, se kterou jsme dneska celý dopoledne lítali, protože má nějakou špatnou nožičku. Hají, o tak tam budu spinkat, hezky, veď. Má špatnou nějakou nožičku a museli jsme jí vlastně koupit takovej ten krunýř na krk, nebo takový ten jako nákrčník. Máme ho tady položený, protože teď dáváme chvilku pauzu, protože nechtěla pít ani jíst. Odmítala dělat všechno a jí spinkat, lehnout si, protože prostě na to není zvyklá. Takže jsme jí to na chvilku dali pryč, musíme jí teď kontrolovat, aby si tu nožičku nekousala. Nebo aby si do té rány nějak nerýpala, viď? No jo, ty jsi miláček a s očičkama bude muset jít na operaci, viď? Příští týden, ano. Jo, takhle. Takhle, u ouška, to je nejlepší, viď? No, to je nejlepší. Chudátko naše, má špatnou tady tu nožičku. Tady. Ty jsi miláček, koblinko, hodnej, viď? Och jo. Koblí. To je hrůza, viď? Koblinko, dobrý, to budeš mít jenom chvilku. A co se týká malování, tak můj taťka tady už vyřezal otvory vlastně na bodovky, co tady budou, na světýlka. A už je teda třetí vrstva, jak jsem říkala, namalovaná vlastně všude. Teď už jenom na mě udělat tady tenhle kousíček, to je poslední zbytek, který mi zbývá. A Mara včera stihla ještě namalovat kus teda tady v hale stěny a kousíček kolem schodu první vrstvu, takže tak. A my už se s Marou šíleně těšíme na zítra na kuchyni. Tak krásný den, dneska je teda středa konečně a my tady jsme teď před domem. Mara už teda naši kuchyň viděl, protože jí museli jet převzít, takže pro něj už to překvapení nebude, ale já jsem naši kuchyň ještě neviděla, takže teď to uvidím úplně poprvé a strašně se těším. To je úplně snad věc, na kterou se těším, jednu z nejvíc ze všech místností v domě. Tak. Bez tak si ze mě děláš prdel, ale to tady ještě není. To je úplně útulný, hrozně. Dřevo je krásný. A i ty ručky, a jak je to lesklý, to je boží, mně se líbí to lesklý hrozně. My máme kuchyň. To je krása. Mražák. Myčku. Že co? Je to úzký? To nevadí. To je krása. Až na tohle teda.
Tak, abych to teda zhodnotila, tak jsou tady dvě chyby, které trošku jako jsme nečekali, že budou. První jste si asi všimli, tady ta jedna skříňka nějakým nedopatřením je černá. I když měla být úplně stejná jako všechny ostatní, měla být bílá, lesklá, tak je černá, takže to bude ještě nějakou chvilku trvat, než nám tohle přijdou vyměnit, protože to popletli. A pak druhou věc, kterou popletli, je lednička, která měla být otvírána odsud sem a nainstalovali to vlastně na opačnou stranu, což nechcem. Takže až přijdu za měsíc, tak nám tyhle dvě věci předělají. A Maru, zkusíš to tam dát? Chci vidět, jak to bude vypadat. A ještě tady teda nemáme dvě poličky, které tam budou ve stejném dřevě, jako je linka, tak budou takhle dvě nad sebou na hrníčky a tak. Mimochodem ta podlaha vypadá úplně skvěle s tím. Boží. A jo, to ani nevidíš skoro, že je kratší ta polička. My jsme to vybrali, ne jenom ty, Maru. Ne. Museli jsme teda, možná to jde trošku vidět i na kameře, museli jsme rozšířit tady tuhle desku, protože ten náš dům je křivej, to vidíte i třeba tady na té podlaze, jak jde takhle, jak se jako zužuje, protože prostě je nakřivo, takže nám museli všechen ten nábytek, celou tu kuchyň udělat tak, aby seděla prostě na tu křivou stěnu. Takže tady máme takovou daleko delší desku, ale je to úplně super, protože tady pak dáme třeba kávovar a on bude sedět až tady a budeme mít ještě spoustu místa před tím kávovarem. A tady budou teda ty dvě poličky. Máme tady už varnou desku, která je teda pěkně špinavá. A máme tady dřez, ten jsme nakonec vybrali černý. Ten je boží úplně. Tady jsou šuplíky. Tohle bude... Co? Že co? Vidíš, si koupíme místo. To jak je to ujetý jako? Ty brďo. No, no, tak o tom mluvím, že je to křivý. No, tohle budeme teda vyměňovat nejspíš, ale je to na příbory šuplík. Tady je druhý šuplík na příbory. Šuplíčky normálně na nějaký hrnce a tak. Pak tady máme takovou dlouhou skříňku na zase nějaký další věci, robota a tak třeba. Tady máme moji nejoblíbenější část celé kuchyně. Myčku, pane bože, jak já se na tebe těším. Tady je teda taková skřínka zase rohová. Nakonec jsme si nedali takový ten točitej systém, protože, nevím, jsme ho nechtěli. No a tady poslední teda... A byl drahej zbytečně. A je to zbytečný. Tak, je to málo praktické, přesně. A tady máme teda naši černou skříňku, poličku a tady budou odpadkovej koš a věci na uklízení a tak nejspíš. Takže tak. Boží. Jo, ještě tady jsem neukázala, tady jsou dva šuplíčky. Tady je jedna nějaká skříňka na nějaký věci a potom taková jako špajska na těstoviny, mouku a takovýhle věci. Takže tak. No a tady bude ještě teda bar. Tohle. Jo, tohle je polička, která bude tam, ale tady ten máme tam, protože je těžký, ale bude tady nejspíš ještě takhle bar s dvouma barovýma židličkama. A nad tím takhle dvě světýlka, které už jsme koupili v IKEA. Tak já už se s váma jdu jenom rozloučit a doufám, že se vám tady ten vlog líbil. Já se budu na vás těšit v dalším vlogu nebo u dalšího videa. Teď je toho strašně moc, co se tady děje na domečku, takže... Můžete očekávat spoustu vlogů a jo, mám obrovskou radost. A můžete dát určitě like, můžete mě odebírat a sledovat na Instagramu a můžete taky sledovat Instagram Kama Home Design, kde přidáváme všechny ostatní fotky z domečku a inspiraci a tak. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa.
Řekla jsem to už podruhé, takže se mějte krásně a pa.